Takže ahoj lidičky, tady je zde z 12 po delší době, vlastně po takových dlouhých a dlouhých prázdninách jsem se dostal do close bety, ale ona je přitom otevřená, takže když budete chtít, tak si to můžete vyzkoušet a to je tak asi zhruba vše. Ještě než se pustím do hry, nevím ani na jaký mapě jsem, zkoušel jsem si to a dosti už mám zastaralý počítač, takže mě omluvte, že mě to bude prostě totálně ale asi lagovat. Ale ne, že moc, tak uvidíme. Takže tady máme, že si můžu vybrat profese. No, profesionál určitě nejsem. Vidíte, tak tady jsem za 3 nebo za 4 minuty dostal $150. A to je tak asi všechno. No, uvidíme. Jdeme trolit. Encounter. Ježíš, já jsem si vybral helikoptéru, no to k tomu mě po. To budu hned mrtvej. Jo. Ne. Uteč. Varování. Uteč. Já mám snajpku. No tak, mechanik, operátor, personál. Tak si zkusíme personálku. Je takový premium, takže vůbec nevím, o čem to je. Akorát vím, že to je něco jako Payday Heist. Anebo klasický vlastně Payday. Že hodný a zlý policajti. Anebo jako v Counter-Strike. Tam hrajete taky proti teroristům a Floydům, Fizzlům. Zase mám tu snajpku, co já s tím můžu dělat. Tak jo, teď hraju za policajty. Jsem tu sám, vybral jsem si server, abych... To jsem si vlastně zapomněl říct. Taky se lepší. Abych vám mohl ukázat, co tady vlastně je, ale většinou jste to všichni viděli. Musím se taky naučit řídit. Prdele. To asi projedem sklem, ne? Myslíte, že to půjde? Teď mám neomezenou znaku, co to je. Spíš je to taková jako projížďka po mafie. Zpátky. Hraju to na nejnižší detaily, na 1078. Teda mi nechce spát, zpětlovatně. No a, tak jste viděli kousek mapy. Nikdo to nejde. Já se tam zpátky dostanu. A dáme si něco pořádného. To jsou dnešní zprávy. No a já se za chvíli vrátím, až budu přímo v mapě. Dobře. Tak jo, jsem zpátky. Pro vás to byla jenom chvilinka. Dostali jsme se na tu mapu, ještě jsem něco spouštěl. Personalistu nechci, to je jak oficír, mechanika, operátor, no radši toho mechanika. Ještě než spustím hru, tak snad se mi to načte, tady mám nějaký, tady jsou vlastně zbraně, perky asi. Jo, tak se vlastně podíváme, nic tohohle nemám. Načíce zpět, auta. Obrněný, pancéřovaný. Týmy. Jo, takhle jsem tam pojmenovaný. Takhle klasicky na Originu Monster.cz.
Maseřina, Jindřina Slinach. Tady můžu přehodit s tím, teď hraju za policajty, nebo budu hrát. Mám málo peněz, takže... Super, co to je? Jo, vrátit se zpátky. Customize. Make the game. Tak až se mi to načte, tak se zase budu zpátky, nebo musím zjistit, nebo co to je. Jo, takhle, to jsou spawny tady. Se omlouvám, já jsem jdem na to, no. Já jsem tady původně běhal pěšky. Kam se mám dostat? Musím to hrát na minimální detaily, protože můj dědeček zkusíme vystřelit na bránu. Dědeček počítač. Zatím nic mi to nejde, ale asi tam budu se dovalit. Extra teda neběhá, abych teda řekl. A pomluvte mé spuchlé komentování, protože jsem se většinou bavil jenom se dřevem a s prací a s dětmi. Takže vidíte ty lagy, mám tady 15-13 televizky. Musím za někým aspoň dostat. Tady někdo na mě šije. No to je hydrant, to jsem chtěl po něm střílet. Auaj! Vůbec se mi nedaří, to bude zase failový období. No jo. Tak si nastoupíme do auta. Zkusíme to postaru. Nemáš mě rád, já tě přejedu. To si někoho najdu. Pokud se tam vůbec dostanu. 9 FPS. Vidíte sami, to je už teď poměrně střílené. Doufám, že nemají bazuky, ale tam někdo je. Jej, ale co to je perk? Měl jsem za to vychodit. No takže konec hry. Bylo velký krátký preview a moje failing. Já zase příště u dalších videí se těším já, Jezdek 12 a a.k.a. Heymaser a Seřina Jedřina. Čauky. A jdu trénovat.